Autorský projekt Roztančené divadlo, za kterým stojí dvojice Martin Šimek a Tereza Řípová, míří už po čtvrté do Mladé Boleslavy. Letos ovšem s několika změnami. Mění se místo konání i koncept celého projektu. Nebudeme poprvé v Městském divadle Mladá Boleslav, respektive ten finálový gala večer, ale přesuneme se do Škodováckého muzea v Mladé Boleslavi, taková hlavní změna. Každopádně Městské divadlo Mladé Boleslavi vysílá svého zástupce do tohoto pomysleného tanečního souboje a tím doplňuje i tu druhou změnu, a to je to, že máme dalších 5 párů, budou vlastně zástupci pražských 5 divadel. Na tanečním parketu se tak kromě Městského divadla Mladá Boleslav představí herci z městských divadel pražských, divadla Studio 2, divadla Broadway, Činoherního klubu a divadla Palác. Pro nás je to spíš výzva a doufám, že pro diváka to bude příjemná změna, že to zase bude něco trošku jiného a myslím si, že dokážeme vytvořit atmosféru takovou, aby si to divák užil stejně jako v divadle. V Roztančeném divadle letos diváci uvidí Vandu Hübnerovou, Petra Vondráčka, Vojtěcha Drahokoupila, Zuzanu Šťastnou, Evu Burešovou, Matyáše Adamce, Václava Jílka a Petru Stehnovou. Mladoboleslavské divadlo budou reprezentovat Jakub Necpal a Lucie Končoková. Já jsem vůbec překvapená, že si mě vybrali do Roztančeného divadla, protože já a tanec to opravdu moc nejde dohromady. Je to quick step, ten je hodně rychlej, toho se teda docela bojím a myslím si, že latina je paso doble a na to se těším. Já jsem byl osloven už před rokem a čtvrt a bohužel jsem neměl minulý podzim vůbec čas, takže jsem musel odmítnout, ale Martin Nezmar se mi opět, Martin Šimek se jmenuje, ne Nezmar, tak mi zavolal opět a tentokrát jsem musel říct, že ačkoliv jsem lenoch velikej, takže čas mám. Neumím si vymýšlet, že jsem zaneprázdněný, takže skutečně jsem měl čas a nakonec jsem rád, že jsem do toho projektu šel, protože podívejte, jakou mám krásnou tanečnici. Mladá Boleslav pro mě teda úplně cizí hřiště není, protože pravidelně se do Boleslavy vracíme každý rok s nějakou inscenací a teď už třetím rokem. Mě moc těší, že festival Na dosah, který se tam vždycky v září dělá, jehož jsem patronem, prosperuje a má velkou návštěvnost. Já jsem na tom velmi špatně, sledovala jsem zatím, moje tréninky probíhají vždycky, když se dostanu v noci, lehnu si do vany a pouštím si nějaký videa s krokama a zatím mě to děsí. Výkony jednotlivých tanečních párů bude i v letošním roce hodnotit porota. Opět máme porotu složenou hlavně ze slavných osobností, tak doufáme, že diváka opět zabaví humorem. Tak máme tam složenou vlastně z osobností Veronika Arichteva, která nám teď porotovala Prahu, máme tam Besera Arichteva, který nám minulém roce porotoval Prahu, Naďu Konvalinkovou, ta poprvé se účastní poroty v našem projektu, Danu Batulkovou taktéž a vlastně všichni jsou taktéž jakoby spojeni s projektem Stardance, takže zajímavé osobnosti ještě tam plánujeme. Jmenujeme sportovce a ještě jednu osobnost, takže se nechte překvapit. Finálový večer Roztančeného divadla se koná v sobotu 30. listopadu v Mladoboleslavském Škoda Automuzeu. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.